Tak, ahoj všichni, co si pouštíte tohle video. Já jsem Amík a začal jsem natáčet Just Jackrabbit, nebo jak se to jmenuje, snad doufám, že takhle. No, a protože ten Counter-Strike jsem moc nechytil, takže jasně, že jdu hrát tohle, no, snad se to chytí líp. A to je asi všechno, co bych chtěl tak na úvod říct. No, to už je určitě všechno, tak jdeme na to. A já nebudu mít moc o čem kecat, protože víte, je to taková hra. No tak to už je určitě všechno, co jsem chtěl říct. A budou diamanty. Jo. Poradil mi to kámoš, prej, že je to dobrá hra. Želva. Dobrý. Ještě jsem se střelil ten diamant. Hop, a jdeme na to. Hehe, tyjo, to je diamantů. Aha, ne, to jsem nechtěl. Takhle, to nevyskočím. To je jedno. Uhu. Máš to hajzle. Hele, on má prázdnou hlavu. Ne, to jsem nechtěl. Tak nahoru a opa. No, máme 4 už mince. Tak. To asi přehodím, budeme si je šetřit. No ne. Já jim ukážu. Tak. Tak, teď asi to vůbec půjde. Jo, jde to super. Hop. Ahle je dobrý ta vrtulka. Jo. Ono se to dá prostřelit. Tak co, mrkev, co to asi dělá? Aha. Jinak zlepšuje životy, nebo co? Hop. Wow. Dobrý. Tak, tady je želva. Doufám, že tam budou i nějakcí bossové. No a to je všecko určitě. Ne, to jsem chtěl. Tak, takhle. A co to? Konečně. Tak, jdeme nahoru a tudy. Je dobrý, že to jsou ty šipky. Hej, dobře. Tak když se dá rozlomit. Hoho, to je dobrý. Bum. No vydá, to zničíme. Nevím, proč to ničím. Tyjo, tady je zase diamantů. Hop. Tak a nahoru. Jo. Hej, tyjo, 54. Hej, tyjo, teď to bylo dobrý. No, tam je mrkvička. Hopla. Je, jedno apko, co to asi je? A tam se nedostaneme. To je až někde tamhle. Jak jdeme? Tam se asi taky nedostaneme. Nevím jak. Sakra, když se chtěl ten stej. Tak. Sakra, 20, jenom kolik. Ach jo. Jo. Tak tam už asi nedojdem. Hej, jak to, že to nemůžu? Jo, dobrý. Bonk. A ne. Blbej zajíc. Teď už to snad půjde. Jo. Juhu. Takhle je to dobrý. Ej. Ne, pomoc. Máte to. Čemu je ten Castfire, by mě zajímalo. Exit, juhu. Jo, dali jsme první level. König to Cup. Co to asi je? Že boss? Ale asi ne.
Hehe, ty to bylo dobrý. A to rozbijeme. Jenom to tady zaclaní. Co to je? Že by to bylo tohle? Aha, zkusíme to. Ale jsou to. A ještě dáme to nahoře. Přidává to body. Och jo, ty jo. A ten jsem nechal. Co je asi tohle? Ale zkusíme to dát na tu trampolínu, co to udělá. Bang. Hej, hop. Hop. Musíme udělat tohle. Aha, ty jo. Ne. Ty jo. Tam bylo zlato. Ne. Co to je? Nejsem žádná baseballová pálka. Ujíhu. A jdeme dolů. Bank. Ty jo. Pojď sem, no. Pojď. Ne, pojď, bojí se. Jasně, že se bojí. Ne. Pojď. A ne. Dobrý. Radši už půjdu. Dobrý. Bodáky. A máš to. Jdi do těch bodáků. No, tak. A máš to. Hej, oni to něco udělalo. Oni fér. A sakra. To je dobrý. Tak. Ještě tady. Wow, mám tě. Nejde to probořit. Ne, jak chci tamhle. Citronky. A sakra, to nemůžu. Bank. Nahoru, co to, tady je jídlo. Sebereme ho všechno. Je trampolín moc rád nemám teda. Teda ten z ty vymršťovací tyče moc rád nemám. Hehe, brzdíme si dopad. Ne, to jsem nechtěl. Máš to, hajzle. Počkat, co to tam je? Ty jo. To asi neseberu všechno. Sugar rush, co to znamená? Tady nemůžu. 20, jo. Teď už asi se něco stane. Jo. Počkat? Ne. Mrkvička. Ach jo. Aha. Ahoj. Hajzle. A máš to. Co je to místo? Ty, a co je diamantů? Aha. Máš to, hajzle. Chtěl jsem mě zabít, ale nějak se ti to nepodařilo. Ty jo. Hej, viděli jste to, jak se to odrazilo? Ta střela, myslím. To bylo hustý. Ty jo. Já jsem chtěl zasáhnout tu hlavou. Ani nevím, proč to takhle zadělá. Ty jo. Máš to, hajzle. To zase něco bude. Hej, já to věděl. Jo, apko. Aha, to přidává vody. A taky životy. Ne, mám tě. Hajzle, pojď sem. Ani se nespamatovalo. Au! Hajzle. Kudy dovnitř, jo. Juhu. Náboje. Ach, ne. Zase ty vampíři. Boss? Nebo co to tam naskočilo? Tyjo, co to je? Nějaká ženská. To nedám. To bude asi osávat. Musím na něj... Tyjo, já jich mám 200 asi. Dobrý. Pojď sem. Počkám si na tebe. Tyjo.
Když jsem řeve mě, hele, ono se to odrazí, děláte tam tohle hajzla, au, ženská blbá, jděš tam. Ne, podkovy, au, co to bylo? Teď jsem to do ní mohl klízet, jo, haha, už couvá, asi je unavená. A co to bylo zase? Ani jeden mě nezasáhne. Au, hej. Doufám, že to dám. Na ně. Na tu ženskou. To je moje máma. Mami, co to děláš? Teď to můžu pálit. Nemůžu. Já jsem přece tvůj syn. Musím tě zabít. Tak couvej. Neřvej a couvej. Johoho, dali jsme to. A máme další level complete. No a to už je asi všecko, co to salát. No tak ještě uděláme tohle. Tohle budou asi nějaký granáty nebo co. Hele, já tu mám. Plemenomet. Co je tohle, tyjo. Spálil jsem ho na popel. Bonk. No víte co, vrátím se na začátek a už asi budeme končit. Nechci něco dělat bez vás tady na tom. No to je asi všechno, abyste neřekli, že jsem nějaký, co bez vás všechno dělá. No už vypadá to, že natáčíme 11 minut. Plamenomet, počkat, proč si to plýtvám? Já jsem vůl. Ty zase taky vyplýtvám. Na ně. To je vtip. Tak to už je asi fakt všechno. Tady mám ty sedíčka, aha. Tak dávejte odběr, dávejte lajky, komentáře pište, všechno možný. Ten motýlek. A doufám teda, že bude tohle video už úspěšnější než zmiňovaný Counter-Strike. No to je asi všecko, co bych chtěla říct, no. Jak jsem říkal, pište komentáře, lajky, odběr dávejte, no. To už asi fakt všechno, no. A nezapomeňte sledovat můj let's play dál. No a to už je určitě všechno. Tak čau.